Ze základny v africké poušti je ukradena nová, netestovaná chemická zbraň Pandora. Její kouzlo spočívá v nastartování řetězové exploze živočišných buněk, takže při jejím použití umírají pouze zvířata a lidská populace. Jakékoliv předměty anorganického původu zůstávají zcela nedotčeny. Tato mimořádně efektivní zbraň je nabídnuta jednomu kolumbijskému drogovému kartelu. Z předvedení Pandory na vesničanech jedné horské vesnice jsou šokováni i otrlí drogoví bosové. Pak si ale prodávající důstojník elitních jednotek USA Bill Stanwyck, Richard Tyson, který zbraň uloupil, uvědomí, že nemá důvod ji prodávat. Zlikviduje i své zákazníky a zmizí i s jejich penězi. Armádě vládne obrovská panika a do služby je povolán John Lacy, Daniel Baldwin, který jediný Stanwicka zná. Bude ovšem těžké zničit novodobého pána planety. Je to totiž téměř nemožné. Daniel Baldwin, Erica Eleniak, Richard Tyson, Tony Todd, The Pandora Project.